Vítejte na našem kanálu Sběratelství a numismatika Havlíčkův Brod. Dnes si budeme povídat o minci 1 zlatník 1861 a Františka Josefa I. Rakousko-Uhersko. Líc, portrét panovníka Františka Josefa I. Opis. Franz. IOSIDG, Avstrie imperator, František Josef I. Z boží milosti císař rakouský. Rub, dvouhlavá orlice, která má na každé hlavě královskou korunu, ty spojuje ve středu nad nimi třetí koruna. Orlice má na hrudi znakový štít s erbem habsburského rodu, kolem krku má zavěšený řád zlatého rouna. V pravém spáru drží meč a žezlo, v levém říšské jablko. Opis. Hvengar. Bohem. GAL. LOD. Il Rex a 1861. Král Uherska, Čech, Haliče, Volyně a Ilyrie, arcivévoda rakouský. Materiál stříbro. Průměr 29 mm. Mincovna, Vídeň. Hmotnost 12,34 gramu. Hrana s nápisem Virips vnitis, spojenými silami. Cena 900 kč, náklad 12 966 333. Autor Josef Daniel Böhm, Líc. Franz Gaul, Rub. Platnost od 1857 do 22. srpna 1928. Nezapomeňte se přihlásit k odběru, dát like a zapnout zvoneček, abyste nezmeškali žádné nové video.